see, I am the creator, and this is my house. Podívejme se na Karla Hynka Máchu. Cikáni, cikáni, on nenapsal nic o Romě. Naše vláda, média vytvářejí tlak na to, abychom začali zasahovat i do takových věcí, jako jsou třeba pohádky pro děti. Kocour Mikeš byl údajně rasista, když označil ty, co hodili do pytle Mikeše a co ještě zmlátili, za cikány. Ano, cikány. Proč bychom předělávali Josefa Ladu něco tak krásného? Víte sami, že se teď média pustila do oblíbené písničky Bílá, bílá, bílá. Komu by se nelíbila? No tak jsme bílí, tak jsme bílí. Přeci teď na tom není nic špatného. Se pobavíme u operety Cikánský baron, tak je zbytečné to předělávat na Romský baron. Média pustila do oblíbené písničky Bílá, bílá, bílá. Komu by se nelíbila? No tak jsme bílí, tak jsme bílí. Přeci teď na tom není nic špatného. Podívejme se na Karla Hynka Máchu. Cikáni, cikáni, on nenapsal nic o Romě. Jestliže se pobavíme u operety Cikánský baron, tak je zbytečné to předělávat na Romský baron. A little something like this.